Milí přátelé, já vás srdečně vítám a opravdu si vážím vaší návštěvy, protože venku je tak krásně, že jsem předpokládala, že všichni raději půjdou na procházku. Já se tedy jmenuji Lucie Betáková, jsem z pedagogické fakulty z katedry anglistiky a zabývám se celý život didaktikou výuky anglického jazyka, což je tedy věda o tom, jak učit cizí jazyk. Mám tady dokonce dva studenty, už budoucí odborníky na tuto věc, takže pro ně možná bude tahle přednáška nuda, ale doufám, že ostatní z vás se dozví tedy na konci, jak kolega by rád, jaký je vztah mezi jazykovou politikou Evropské unie a Janem Amosem Komenským. Tak to vám tedy povím až na závěr, abych vás trochu napnula. Kdo tedy vytváří jazykovou politiku Evropské unie, nebo jak se tvoří? Je tedy vytvářena Radou Evropy, která určuje cíle jazykové politiky. A já jsem tady vybrala takový jeden malý cíl, který ukazuje, že jde o to rozvíjet bohatství a různorodost jak kulturního života, tak právě vidíte, že jsou tady zmíněné znalosti národních jazyků a jazyků určitých regionů, včetně těch, jejichž vyučování není příliš rozšířeno. Tato slova jsou z dokumentu, který moji studenti velmi dobře znají a který existuje přeložený do češtiny, jmenuje se Společný evropský referenční rámec pro jazyky. Takže vidíte, že cíle jazykové politiky neukazují na to, že angličtina by měla být tím hlavním jazykem, který by se měl studovat a který by se měl používat jako hlavní komunikační jazyk. Takovým ideálem Evropské unie je takzvaný plurilingvalismus, nebo plurilingvismus, který se překládá do češtiny jako vícejazyčnost. A ten plurilingvismus se liší od termínu, který my známe, s kterým jsme seznámeni dobře, a to je multilingvismus. Multilingvismus znamená znalost více cizích jazyků, ale oddělených jeden od druhého. Kdežto plurilingvní přístup je jiný v tom, že jazyky nejsou chápané jako oddělené. Ideálem tedy plurilingvismu je komunikativní kompetence, ke které přispívají všechny znalosti a zkušenosti s jazykem a ve které jsou všechny jazyky usouvstažněny a nějak navzájem se ovlivňují. A cílem tedy, tím ideálem, je vícejazyčná a polykulturní kompetence, což znamená schopnost užívat jazyky ke komunikaci a účastnit se interkulturní interakci, v jejímž rámci je jedinec, který ovládá několik jazyků na různé úrovni a má zkušenosti s několika kulturami. Tato skutečnost tedy není vnímána jako skládání jednotlivých kompetencí, jednotlivých znalostí jazyků vedle sebe, ale je to mnohostranná kompetence, ze které může uživatel čerpat v různých situacích, v různých místech a za různým účelem. Nejzajímavější pro nás je termín, který se nazývá plurilingvní repertoár. A to je vlastně znalost všech jazyků jedince v rámci čtyř řečových dovedností, jak receptivních, tak produktivních. My mluvíme o tom, že když člověk má nějakým způsobem ovládat cizí jazyk, takže ho ovládá právě na úrovni těch čtyř řečových dovedností. Dvě z nich jsou receptivní, jak vidíte jasně, poslech a čtení, a dvě z nich jsou produktivní, to je mluvení a psaní. A ten plurilingvní repertoár každého z nás, každého člověka, můžeme si ho udělat a určitě se na něj podíváme, říká, jakým jazykem jsme schopni se domluvit a na jaké úrovni, ale není to taková všeobecná kompetence, ale je to právě různá kompetence na úrovni těch jednotlivých dovedností. Takže třeba, když si vezmu sebe, tak já mám docela dobrou angličtinu, ale tu nebudu nějak studovat, ale podívám se na svou slovenštinu, ta je mnohem zajímavější.
Tak když si vezmu svoji znalost slovenštiny, tak určitě v poslechu jsem na tom velmi dobře. Je mi téměř 50, žila jsem v době, kdy slovenština byla v televizi, byla běžně v médiích, rozumím tedy všemu. Ta moje tedy úroveň poslechová bude na té nejvyšší úrovni téměř. Stejně tak se čtením jsem zvyklá běžně číst, ať už odbornou literaturu nebo beletrii, ale vůbec neumím mluvit, protože jsem to nikdy nepotřebovala, ani se to ode mě neočekává, že bych ve slovenském prostředí měla mluvit slovensky. Očekává se, že budu mluvit česky a že tedy Slováci mi porozumí. No a moje úroveň psaní je naprosto nulová. Vůbec neznám pravidla slovenského pravopisu, takže nejsem schopná vůbec mluvit. Vůbec psát, pardon. Ty úrovně, které jsem zmínila, jsou referenční úrovně. Právě tady ten dokument, ten společný evropský referenční rámec pro jazyky, je úžasně hodnotný dokument Evropské unie proto, že vlastně popisuje úrovně jazyka od té nejnižší po tu nejvyšší. Já jsem vám ty úrovně tady dala dohromady. V podstatě jsou od úrovně A po úroveň C, s tím, že tedy překvapivě nejnižší jsou ty úrovně A, nejvyšší C. Je to divné. Ten člověk, který je na úrovni A, je takzvaný uživatel základů jazyka. Na střední úrovni už je samostatný uživatel na úrovni B, a na té úrovni C je už zkušený uživatel. Já jsem se vám tady snažila těch 6 stupňů, těch úrovní vlastně, které se v tom evropském referenčním rámci nazývají referenční úrovně a popisují vždycky znalost toho jazyka na té úrovni. Tak úroveň A1 v našem systému odpovídá úrovni prvnímu stupni základní školy. Na konci prvního stupně základní školy, tedy v 5. třídě, by měl žák dosáhnout úrovně A1. Když odchází ze základní školy v 9. třídě, měl by dosáhnout v cizím jazyce úrovně A2. Ten samostatný uživatel B1 je úroveň nové české maturity. B2 takovou úroveň nemáme v českém školství, tak já jsem vám tady dala anglickou zkoušku, která se nazývá FCE, First Certificate in English. Je to vlastně tedy úroveň vyšší než maturitní, taková asi nejběžnější úroveň pro to, abyste byli schopni velmi dobře fungovat v tom jazyce. Úroveň C1 je už nutná pro učitele cizího jazyka. Když se chcete stát učitelem cizího jazyka, měli byste v tom konkrétním jazyce dosáhnout úrovně C1. A C2 je ten absolutní ideál, kterého si každý z nás přeje dosáhnout. A to je ta úroveň rodilého mluvčího. Ovšem vedou se velké diskuse mezi odborníky, jestli vůbec taková úroveň je možná. Já se domnívám, že ano, že v mnoha ohledech naopak je ten cizinec, který se učí cizí jazyk, lepší, protože určitě někdo, kdo nikdy nepsal odborné texty nebo nějaké složitější texty, prostě člověk z ulice, nebude mít takovou schopnost třeba v psaní, jako je nerodilý mluvčí, který má vzdělání vysokoškolské v tom jazyce. A já jsem slíbila v tom popisu své přednášky, že bych chtěla, abyste si vytvořili svůj plurilingvní repertoár. Takže bych byla moc ráda, kdybyste se chviličku zamysleli. A já jsem vám tady připravila, kdybyste si nebyli jistí, na jaké úrovni jste, tak jsem vám tady připravila takový obecný popis právě, který popisuje, jaké jsou ty jednotlivé úrovně, co ten člověk s tím jazykem na té konkrétní úrovni umí udělat. Ono vůbec tam nejde o nějaké znalosti gramatiky nebo slovní zásoby, ale právě vždycky tam jde o tu dovednost, to znamená, co s tím jazykem umíte udělat.
Takže třeba si představte, že na úrovni A1, na té nejnižší úrovni, asi ten žák na prvním stupni základní školy, co by měl umět s tím jazykem udělat? Co byste tak navrhovali, že by bylo rozumné? Třeba představit svoji rodinu. Ano, říct, jak se jmenují jeho rodiče, kolik let je jeho sourozencům. Taky budete chtít handout? Prosím. Jo, takže zeptat se na cestu, říct, jaký je dneska den, objednat si zmrzlinu a tak dále. To je třeba ta úroveň A1. Na úrovni A2 už byste měli být schopni mluvit o takových těch nejobecnějších věcech, odkud pocházíte, něco o tom, co máte rádi, jakým se věnujete sportům, co děláte ve volném čase a tak dále. A když se nad tím zamyslíte, tak zjistíte, že možná ten váš plurilingvní repertoár je mnohem větší, než jste očekávali, protože někdy si vůbec neuvědomujeme, že některé jazyky ovládáme, ale právě ne ve všech těch čtyřech řečových dovednostech, ale, pardon, jenom v některých z nich tedy. Právě v některém z nich. Takže zjistíte, že v některých jazycích budete třeba velmi dobří v těch receptivních dovednostech a slabší v těch produktivních dovednostech. A ty vaše úrovně se můžou neuvěřitelně lišit mezi těmi jednotlivými jazyky. A samozřejmě ten plurilingvní ideál znamená, že nebudete umět toho moc v tom jazyce, ale budete umět úplně nějaký základ, stačí, když budete umět říct pár frází. A samozřejmě víte ze svého cestování a ze své životní zkušenosti, že je mnohem lepší umět říct něco strašně málo, než neumět říct nic. Takže a raději výrazně s chybami, než tedy být sticha. Já mám spoustu kamarádů, kteří se tak strašně bojí mluvit, že raději neřeknou vůbec nic, ale samozřejmě, když umíte v jazyce pozdravit, poděkovat a objednat si třeba oběd, tak už je to něco. I když to třeba není ještě na té úrovni A1, tak je to třeba A1 minus nebo něco takového, ale je to něco, co se opravdu počítá a co vám může otevřít dveře. A když se nad tím zamyslíte, tak zjistíte, že máte třeba mnoho jazyků, kde umíte pozdravit, nebo poděkovat, nebo právě si objednat tu zmrzlinu. Takže to je velmi zajímavé a když se tedy zamyslíte nad tím svým vlastním repertoárem, tak zjistíte, že tam budou obrovské diskrepance. Chtěli byste někdo říct něco k tomu svému repertoáru? Chtěli byste ho někdo sdílet? Tak třeba na konci, jestli budete chtít. Evropská unie v rámci těch svých projektů a svých dokumentů navrhuje nějaký způsob výuky cizích jazyků a v podstatě jde o to, že každý člověk v Evropské unii by měl ovládat dva cizí jazyky s tím, že první cizí jazyk by se učil na prvním stupni, druhý cizí jazyk na druhém stupni základní školy a třetí jazyk by se učil na střední škole už jako nepovinný. To znamená dva jazyky na výběr z více jazyků plus třetí jako volitelný. Rada Evropy k tomu navrhuje dva možné scénáře. Ten první je takový, že ten první cizí jazyk na prvním stupni, tam by si děti jenom uvědomovaly, že ten cizí jazyk je v nějakém ohledu jiný. Pak by v něm pokračovali na druhém stupni, tam už by se rozvíjela komunikativní kompetence a současně by začala výuka druhého cizího jazyka, která by ovšem byla zaměřená jenom na porozumění. A na střední škole potom by ten první cizí jazyk, který začal na prvním stupni, by byl používán jako nástroj vzdělání, to znamená, že by v něm se vyučovaly i další předměty. Druhý cizí jazyk by se stále zaměřil jenom na ty receptivní dovednosti
A třetí cizí jazyk by byl zaměřený na rozvoj strategií učení. To znamená schopnost rozvíjet si ten cizí jazyk dál, vyhledávat si, jakou slovní zásobu se chci učit, jakým způsobem si můžu ten cizí jazyk rozvíjet sama autonomně, třeba čtením, posloucháním rozhlasu a podobně. Ten druhý scénář říká, že ten první cizí jazyk by se mohl učit tedy v základní ústní komunikaci na prvním stupni, na druhém stupni by pokračoval ve všech těch čtyřech řečových dovednostech, druhý cizí jazyk by byl učen ve vztahu k tomu prvnímu, právě ve vztahu k interkulturním vztahům a k dalším jazykům, které to dítě ovládá. A na střední škole by potom oba cizí jazyky byly na vyšší úrovni a třetí cizí jazyk by byl zaváděn ve vztahu k volbě povolání. Můj syn třeba studuje konzervatoř a tam začal studovat italštinu, protože se mu to hodí samozřejmě k hudebnímu názvosloví a vlastně veškerá komunikace v hudbě probíhá v italštině. Jak je to s jazykovou politikou členských států Evropské unie? Odpovídá ta jazyková politika jednotlivých států tomu evropskému ideálu? Mohou jednotlivé členské země skutečně dosáhnout toho ideálu vícejazyčnosti? Je to možné? A je to to, co si ty jednotlivé země vůbec přejí? Když se nad tím zamyslíte, tak zjistíte, že samozřejmě to tak není, že rozhodně ne každý občan Evropské unie ovládá tři jazyky, nebo aspoň dva. Jak je to v České republice? V České republice vznikla v roce 2004 kurikulární reforma, za které vznikly tzv. Rámcové vzdělávací programy pro základní a střední vzdělávání, které poskytují všeobecný rámec, který říká, co ten žák se musí naučit v rámci základní školy, ale každá škola si zpracovává tzv. Školní vzdělávací program, kde specifikuje ty obecné rámce. Tomu už nebudu mít čas se příliš věnovat, ale jak to vypadá s cizími jazyky? U nás se tedy na prvním stupni učí první cizí jazyk, který dojde na úroveň A1 a ten se zavádí nejpozději od třetí třídy, ale víte, že je mnoho škol, které zavádějí cizí jazyk už od první třídy. Obvykle je ten první cizí jazyk angličtina. Angličtina tedy potom pokračuje na druhém stupni, dostává se na úroveň A2, vždycky jde o 3 týdenní hodiny. A teď nově od roku teprve 2013 máme zavedený druhý cizí jazyk jako povinný. A každá škola musí tedy zavést druhý cizí jazyk od 8. třídy. Velmi zajímavé je, že toto nebylo povinné až do roku 2013, kdy opravdu Evropská unie už tlačila na Českou republiku, že my tady preferujeme jenom angličtinu, nedáváme vůbec šanci dalším cizím jazykům, a nemáme ten cizí jazyk jako povinný, ten druhý cizí jazyk. Na střední škole to potom vypadá tak, že jsou 2 cizí jazyky, jeden na úrovni B2, jeden na úrovni B1 a vždycky ta škola musí garantovat, že aspoň v jednom cizím jazyce ten žák dosáhne té úrovně B1. To je tedy na střední škole 2 cizí jazyky. Jaké jsou výhody toho českého přístupu, kdy angličtina je chápaná skutečně tedy jako ten první cizí jazyk? Má to svoje výhody. Angličtina je chápána v českém systému jako lingua franca. To znamená tedy jako jazyk, který se používá ke všeobecnému dorozumění mezi lidmi v Evropské unii a nejen tam, ale i mimo. A to znamená, že tedy každý občan České republiky může z toho čerpat ty výhody, může komunikovat v Evropě i mimo Evropu, protože každý se tedy předpokládá, že nějakým způsobem ovládá angličtinu.
Má to ale svoje taky velké nevýhody, a to v tom, že další cizí jazyky jsou zanedbávány a mnoho původně kvalifikovaných učitelů jiných cizích jazyků je nuceno učit angličtinu. S tím já se setkávám neustále. Kvalifikovaní učitelé ruštiny a němčiny se u nás překvalifikovávají na učitele angličtiny. Samozřejmě nemohou použít tu svoji specializaci, schopnost ten jazyk učit. Zajímavé je, že přestože většina lidí se učí angličtinu velmi dlouho, když si vezmete od třetí třídy, ve výsledku většina lidí není schopná skutečně komunikovat. Proč? To se ptám sama sebe 25 let, ale domnívám se, že je to kvůli nevhodným výukovým metodám, nízké jazykové úrovni učitelů, právě těch, kteří nemohou učit tedy ten svůj jazyk, ale především nízké motivaci studentů. Já se obávám, že aby mi zůstala motivace opravdu na sobě pracovat od třetí třídy do dospělosti, to je velmi náročné. Ono právě dosáhnout té úrovně, kdy už umíte nějak komunikovat, není tak těžké. Té úrovně B1 se dosáhne poměrně rychle, ale posunout se z té úrovně B1 výš je velmi bolestivé. Tam už je to opravdu těžké. Moji studenti to vědí velmi dobře. Jaké je tedy řešení v Evropské unii? Určitě, nebo i u nás obecně, určitě širší výběr jazyků a v mnoha ohledech je výhodné neučit se anglicky, ale učit se jazyky sousedních států. To znamená učit se pro nás tady němčinu, na severu určitě polštinu. Stavět na plurilingvní kompetenci, to tedy znamená neučit se ty jazyky odděleně, ale co nejvíc si uvědomovat, kolik ty jazyky mají společného, co už vím a stavět na tom, co už vím. To znamená, když se učím anglicky a předtím už mluvím německy, musím využít toho, že vím, jak třeba vypadá perfektum v němčině, že v angličtině předpřítomný čas je postavený úplně na stejném principu a využívat těchto znalostí, neučit se ty jazyky opravdu odděleně. A uvědomit si výhody toho, když mám jenom částečnou jazykovou kompetenci, že i ta částečná kompetence je velmi důležitá a velmi přínosná pro každého. Uvědomění si právě toho, že každý z nás má ten plurilingvní repertoár, že mnoho lidí tedy má částečnou znalost jazyků, ale ani si to neuvědomují, například u té slovenštiny. A ve škole bychom měli využívat jazykových znalostí žáků, jejichž mateřský jazyk není čeština. Například romština, ukrajinština, vietnamština či angličtina. Stane se mi někdy, že učím rodilého mluvčího v běžné třídě na základní škole. Zeptali jsme se někdy romských dětí, jak se třeba počítá v romštině? Vůbec. Vůbec se o to nezajímáme a vůbec nestavíme na tom, že vlastně každé dítě, které používá jiný jazyk, má výrazný plurilingvní repertoár. Řešení je v té částečné znalosti právě, která podporuje tu vícejazyčnost, je důležitá. A teď se dostanu tedy k tomu, co jsem chtěla říct. To není nic nového pod sluncem. Skutečně s tím přišel už Jan Amos Komenský, tedy žijící v době od roku 1592 do roku 1670. Všichni ho známe. Otec moderní didaktiky cizích jazyků, skutečně, který napsal velmi významné knihy, jednak Didaktika Magna a Informatorium Maternum, byl to také autor učebnic cizích jazyků. A co tedy říkal? Že každý by měl zvládnout v Evropě jeden cizí jazyk. Tedy ten společný pro všechny, který nazýval lingua franca. V jeho době to samozřejmě byla latina, která ale z jeho pohledu nebyla ideální, to je velmi zajímavé, protože to nebyl jazyk přirozený a tudíž se nedal osvojit přirozenou cestou. A Komenský trval na tom, že abychom používali jazyk efektivně, musíme se ho naučit nebo osvojit se ho tou přirozenou cestou v běžné komunikaci. To tedy znamená, že člověk žije v tom jazykovém prostředí a v tom jazykovém prostředí si ten jazyk osvojuje. To právě u latiny není možné. Samozřejmě víte, že Komenský jako mnoho
lidí nebo filozofů jeho doby přemýšlelo o nějakém ideálním jazyce, který a samozřejmě takových ideálních jazyků v historii bylo mnoho. On pracoval s panglotí, což by byl tedy univerzální jazyk pro mezinárodní porozumění. Dnes se takovým jazykem částečně stalo esperanto. Ale co je zajímavé, on právě mluví o tom, že i další jazyky jsou velmi důležité, především jazyky sousedů. A podporoval tu pasivní znalost, částečnou pasivní znalost těch sousedních jazyků. To znamená, že on říkal, že Čech by měl na Němce mluvit česky, Němec by mu rozuměl, Němec by na Čecha mluvil německy a Čech by mu rozuměl. To je vlastně přesně to, jak funguje naše komunikace v rámci československých vztahů tedy. A je to velká výhoda, protože vždycky ta pasivní znalost je jednodušší získat. Porozumíte jednodušeji, než že se dokážete vyjádřit. Takže tímhle způsobem se dá komunikovat velmi dobře. Já třeba, když jsem nějaký čas učila v Rusku, tak moje ruština aktivní je velmi špatná už, ale dobře rozumím. Takže já třeba jsem to dělala tak, že na mě mluvili Rusové rusky a já jsem jim odpovídala anglicky. Vlastně na základě té myšlenky Komenského používání, tedy jenom té pasivní znalosti. A Komenský kromě znalosti cizích jazyků velmi výrazně mluví o nutnosti kultivace mateřského jazyka. Že nesmíme tedy zapomínat na to, že se musíme učit a musíme na úrovni ovládat svůj mateřský jazyk. A na to se dneska někdy zapomíná a to si myslím, že je obrovský problém. Zajímavé je, že Jan Amos Komenský výrazně kritizoval výuku latiny. Tvrdil, že žáci se učí latinu 10 let a pořád tam není žádný zjevný efekt. Takže vidíte, že velmi lehko najdeme paralely s dnešním učením se angličtiny. Už tenkrát v 17. století mluvil o tom, že jazyky by se měly učit používáním, ne učením se gramatických pravidel. To znamená, že jazyky by se měly učit přirozeným osvojováním. A už tenkrát víme, že učení se cizímu jazyku má být zábava. Jestliže se chceme učit cizí jazyk, nemůžeme být ve stresu. Prostě cizí jazyk se nedá naučit ve stresujícím prostředí. Komenský navrhoval novou metodu učení se cizím jazykům. Každý jazyk se má učit podle něho ve třech krocích. Od porozumění přes psaní k mluvení. Akorát, že zajímavé je to, že si myslel, že poslech zvládne každý. To dneska s tou angličtinou tak úplně není. A domníval se, že psaní je jednodušší než mluvení, protože u psaní si můžete pomoci slovníkem, proto je lehčí než mluvení. Mluvení je podle něj velmi náročné, právě protože je spontánní, nemůžete se tam připravit, musíte mluvit v té určité situaci, často reagujete na slyšené. Z dnešního pohledu možná říkáme, že je nejtěžší psaní. Na některých úrovních se k psaní skoro nějakému kvalitnějšímu ani nedojde. Jaké jsou tedy závěry, když porovnáme jazykovou politiku Evropské unie, jazykovou politiku České republiky a názory Jana Amose Komenského? Tak určitě angličtina má svoje výhody jako lingua franca, toho jsme si všichni vědomi, protože nám umožňuje komunikovat s geograficky velmi vzdálenými lidmi i kulturně velmi vzdálenými lidmi a myslím, že kdo z nás angličtinu ovládá, tak určitě najde x příkladů toho, jak mohl mluvit s nějakou velmi neobvyklou komunitou lidí. A díky tomu se tedy dozvědět něco o jejich kultuře, o jejich stylu života. Ale angličtina by určitě neměla být tím jediným jazykem, který bychom se měli učit. Protože učení se dalším cizím jazykům nám otevírá jednak nové komunikační, ale i nové kulturní možnosti. Samozřejmě každý cizí jazyk je spojený s kulturou.
A také bychom neměli zapomínat na kultivaci mateřského jazyka, protože právě mateřský jazyk představuje tu národní kulturu v rámci sjednocené Evropy. Není tedy něčím, na co bychom měli zapomínat, a jenom se dobrou znalostí svého mateřského jazyka potom můžeme na něm stavět a učit se jazyky cizí. Samozřejmě víme, že bez znalosti mateřského jazyka se těžko učíme cizí jazyk, to je téměř nemožné. Takže vám velmi děkuju za pozornost, doufám, že jsem to stihla v těch plánovaných 30 minutách a budu se těšit tedy na vaše poznámky, otázky nebo vaše komentáře k vašemu plurilingvnímu repertoáru. Děkuju.